My vás zdravíme. Kdyby vás zajímalo, co to před sebou máme za bednu a co se tady opíráme, tak je to reproduktor. A proč reproduktor? Protože náš nový pořad, reproduktor, je to, co vám nabízíme teď jako společný průzkum témat kolem ženské plodnosti i mužské plodnosti, reprodukce obecně, témat, které jsou často zatížený tabu, předsudky, mýty, vlastně dezinformaci, anebo nedostatkem informací a témata, které se ale pozornost zaslouží. A budou nás zajímat témata, která se týkají té reprodukce v celé šíři. To znamená od prvního sexu, první menstruace až po poslední menstruaci a poslední sex. Zároveň nás budou zajímat potraty, perinatální ztráta, umělé oplodnění, asistovaná reprodukce, kojení, mateřství, sexualita a spoustu témat, která si myslíme, že zůstávají často v koupelnách nebo ordinacích, že jsme s nimi třeba izolované nebo je řešíme složitě jenom v páru nebo po pár sklenkách vína. A my si o nich chceme povídat veřejně, jednak s vámi, kteří jste to zažili, máte osobní zkušenost, ale taky s odborníky a odbornicemi na ta témata. Těšíme se na vás a věříme, že plodnost neboli reprodukce si tu pozornost prostě trošku zaslouží a že je na čase, aby ty témata byly slyšet.